187 km Mohelnice Šternberk, to je třetí královská etapa závodu Czech Cycling Tour 2017. A jaký je prozatímní průběh závodu? Zatím prozatímní průběh je, dá se říct, lehce očekávaný, i když v první etapě časovce týmu překvapivě a zaslouženě vyhrál Whirlpool. Vyhrál o 2,5 vteřiny nad Borou, což je pro českou cyklistiku obrovský úspěch. Byl to, dá se říct, ta čtvrtek byl letecký den, protože i když na těch 18 kilometrech bylo nějakých 170 metrů převýšení, tak průměr byl přes 55 km v hodině. Tak vy jste se dnes přijel podívat na Czech Cycling Tour, protože nezávodíte. Tak my jsme se dohodli ještě s týmem, že ještě závodit nebudu kvůli zranění kolene, který dolečuju, takže jsem se přijel podívat na kluky, podpořit je, protože není to často, aby tady vlastně byl náš tým, pro tour tým. 20 km od mýho bydliště, takže jsem rád, že jsem je mohl přijet pozdravit aspoň. Dnes čeká cyklisty 187 km mezi Mohelnicí a Šternberkem. Jaká je charakteristika této etapy? Tak je to vyloženě dneska udělané jako horská etapa. Ono jenom tady se rozjedeme lehce z Mohelnice po Šumperk, už to začne v Medvově, dvoukilometrový kopec. Ze Šumperka už máme Bratrušova, následuje to osobně, máme Ramzovské sedlo, které je dosti dlouhé, je těžké ke konci, sjedeme Ramzovské sedlo, následují Vidle, Karlova Studánka, Hvězda a třikrát finále na Ece Homo a na kostkách Ece Homo, 14% stoupání, 4-kilometrový kopec, tam se rozhodne. Třetí etapa závodu Czech Cycling Tour, jaké jsou pocity před ní? No, pocity jsou takový zvláštní, první etapa se nám podařila hodně dobře, už jsme vyhráli, ale včera vlastně už jsem měl nějakou ztrátu, jsem tam byl odjetej před cílem a pak jak jsem se vrátil, procedil jsem balíkem, byl jsem až vlastně na konci a byl tam ještě takový brdek před cílem a tam jsem zůstal, no. Takže úplně nemám radost toho včerejška, ale tak hlavně, že naši tady všichni koně, co tady máme, na celkové pořadí, tak jsou tam pořád v pořadí, takže je to dobrý. No. A dneska uvidíme, co ostatní týmy no, s tím budou chtít udělat. No. Czech Cycling Tour zřejmě nejsou jediné tvoje závody. Jak se daří v sezóně? Tak v sezóně jsem byl zraněný na jaře, ale zase, takže jsem si jakoby takhle nějak odpočinul a teď zase ke konci sezóny bych na to měl být dobře. No. Jaká zvučná jména jsou součástí pelotonu Czech Cycling Tour 2017? Tak já bych nechtěl hovořit o jménech, já bych spíš se bavil o týmech. Máme tady samozřejmě World Tourový tým Boru Landkrohe, která přivezla Jana Bartu, máme tady Beneta, který vyhrál, máme tady Villier, který letos velmi úspěšně absolvoval Giro d'Italia, máme tady Bardány, který je CCčka, tady máme tady Hirta, máme tady Schlega, který byl letos třetí na závodě Míru. Z těch cizinců opravdu tam je to těžké typovat. Máme tady výborný Kos třeba, ti jsou výborní, mají tam Buta výborného polivodu. Takže myslím si, že dneska v těch jeseníkách se bude opravdu závodit a bude se na co dívat.